Vítám vás u sledování videoseriálu Jak na kontingenčky, který si klade za cíl ukázat možnosti využití kontingenčních tabulek v Excelu. Moje jméno je Petr Vadlejch a budu vás tímto videoseriálem provázet. V kontingenčce už nám zbývá naučit se jen pár drobností, ale přesto užitečných. Jednou z nich je možnost slučovat více zdrojových tabulek. Před sebou vidíme tři tabulky, počet narozených a zemřelých v různých městech. Tabulky nemají stejnou velikost ani pořadí sloupců. Na tom totiž u sloučení nezáleží, k souhrnu dojde podle stejných názvů. Abychom mohli tabulky sloučit do jedné kontingenčky, musíme aktivovat průvodce jejím vytvořením, který tu tak trochu zůstal ze starší verze. Proto na panel nástrojů Rychlý přístup přidáme ikonku. Volbou Soubor, Možnosti, panel nástrojů Rychlý přístup, a v levé části, v kategorii Všechny příkazy, najdeme příkaz Průvodce kontingenční tabulkou a grafem, který přidáme do pravé části. Tím se tlačítko objeví na panelu nástrojů a aktivujeme jej. Tento průvodce nabízí několik kroků. Hned v prvním zvolíme tzv. Násobné oblasti sloučení, což poslouží ke sloučení našich tabulek. V dalším kroku nic neměníme a v následujícím přidáme jednu tabulku po druhé, do seznamu slučovaných oblastí. Nakonec zvolíme cílovou buňku, do níž se kontingenčka umístí. Ve vytvořené kontingenčce již používáme standardní postupy předvedené v předchozích dílech, jako jsou souhrny nebo filtrování. V sekci Filtry najdeme zvláštně pojmenované pole, které reprezentuje naše tři zdrojové tabulky. Můžeme ji přetáhnout do sekce řádky a jednotlivé položky přejmenovat podle měst. Kdybychom chtěli editovat zdrojové oblasti, kdykoliv můžeme vyvolat průvodce znovu a kroky zpět se dostat do výběru tabulek, zde odstranit nebo přidat novou a kontingenčka se poté aktualizuje. Co ještě dodat? Nezapomeňte se dívat na poslední díl videoseriálu, kde si představíme tipy a triky, které se jinam nevešly. Děkuji za pozornost a pokud vám návod pomohl, dejte like na Facebooku. Těším se příště.